Už tu někdo letí, počkejte. A ona řekne, no já jsem říkal za 3 měsíce, že je to potřeba opakovat, aby to bylo 100%. Pak už, jak už máš 100% vytáhla, to bylo na náš video, který dělala ta sáčka pak. Tak jak byla ve finále. A potom dáme AVPčka a tam tě to taky naučím trochu. AVPčko to je sniper, která se ti nebude. Víš, co potřebuju? No. Musím dělat. Linku, to je jasné. Ne, kuchyň mám udělat. Já jsem se naučila kuchyni. Co to je? Třeba až do hrám nebo někdy, lidé naučí na Counter-Strike nebo Offensive základní programováčky. S nastavce malinký. Tam je to hodně naučil. No, vidíš to, jo. Ahoj! Všichni dokola. Mají doma zavřené dveře, tak když se to prostě dostane všude. Už tu letí. Jen si něco napíšu. Musím ještě ty dveře. Teďka tu nemá trpělku. Ale tam obyvatel, že jsme si tam narostili celou kuchyň, co čekáš, tak ještě ne. Jasně. Myslíte si, že si... Všude, fotbal, tam, tu. Peníze možná veře, když budeš hrát normálně. No, ale jak asi tam bylo to na každá věc masná, špinavá. No, jestli to bylo to slažiska, nebo tac, nebo vole nějaký, já nevím, toustovač, tohle, všechno masná. Všechno jsem se mnou odvětšil. No, Paris tam je. Já udělám takové obyvák, jako ještě. Ty máš 5, já mám taky 5. No, to jsem chtěla už na tě, že tam pošli lidská samotné, že strašně ráda by se stala na kafe, ale to musím ti pomáhat, jako kapeš. To mi netrvá to pomoct. Ty boti jsou moc silný. Já mi trvá skupit ještě. Víš, jak to uděláme, jak půjdeme nakoupit. Protože my teď s dětskama půjdeme na jídlo, oni ne? Oni měli sice chleba, ale co to je chleba? Ale jdem. Dneska řekne, že Šiliška hladový, já říkám, jak to snět? A ne, my to jenom uklízíte a na nás nemáte čas. Ještě mi zjebala, já říkám, a to se nejde moc? A pak mi došlo, že ne, že co by, už nic nebylo. Teďka to si řekla večer a dala jsem jí trošku těch těstovin a jsem neměla víc. Jo, jmenuju se Lana, Jila, Dana, Oskar, Hanna, Danek, Hanna, Terezie, Marie.